Tak já přeju všem příjemné odpoledne. Stále jsme na konferenci Open Out. Pokračujeme tím odpoledním blokem v tematickém okruhu 3, který se týká Open Data, otevřené společnosti. A přednášet nám bude Michal Černý, na jehož přednášky se vždycky těším, právě kvůli tomu, že jsou velmi dobře jako analyticky zpracované a až filozoficky zobecňují to aktuální dění. A pro mě to má ještě jednu silnou stránku, že na když se ještě konferenci Open Out přednášel a ta přednáška se jmenovala Open Source není jenom software, no a my jsme na základě tady toho obsahu přizpůsobili tu naší konferenci a udělali jsme z ní Open Out, kde teda jsme zahrnuli ty ostatní open aspekty. Takže předávám slovo. Děkuji moc za slovo. Já doufám, že jsem slyšet, vidět a že všechno dobře funguje. A já jsem moc rád, že tady na té konferenci můžu znovu vystoupit. Zase přiznám, že z těch konferencí, kam jezdím a chodím každý rok, tak Open Alt je pro mě takovou jako jednou z největších stálic. Si myslím, že až na jednu jedinou výjimku, tak jsem tady byl skutečně téměř vždycky, když to byl Open Alt a několik let předtím, když to byl Linux Alt. A to, čím bych s vámi chtěl mluvit, tak je dneska takové jako skutečně širší filozofické téma. Tu větu, kterou jsem zvolil, nebo půl větu, kterou jsem zvolil do názvu toho dnešního příspěvku, jak jsem si vypůjčil od italského filozofa Luciana Floridiho, který říká, my jsme si hodně zvykli na to, že pracujeme s jakousi figurou, myšlenkovou strukturou, která dělí svět na online a offline, na tady a tam, a jako bychom těm dvěma světům přisuzovali jinou charakteristiku. Jeden je reálný, druhý je virtuální. Jeden je více skutečný, druhý je méně skutečný. Je to věc, která nám třeba jako zůstává i zajímavé i ve veřejném diskurzu, že když jsem oponentem nebo vedoucím prací na pedagogické fakultě a docela často tam narážím na takovou jako legrační věc, že učitelem nebo budoucí učitelé z pedagogické fakulty, tak když jako popisují třeba fenomén youtuberů, tak mají pocit, že to není to opravdové zaměstnání. Jo, mají pocit, že to je něco neskutečného, nereálného, virtuálního. A že ta skutečná zaměstnání jsou ten pekař, řezník. Jo, vlastně tak, jak to zpívá v Pekařově císaři a císařově pekaři Jan Werich. A vlastně, když se kouknete třeba do učebnic Prvouky pro první, druhou třídu, což je mimochodem jako hrozně zajímavý zdroj informací o světě, tak snadno zjistíte, že tam žádné ajťáky nenajdete. Všichni jsou zase jaksi zakořenění v těch jako nejtradičnějších profesích, na kterých vyrostlo to 19. století. No a mně přišlo hrozně zajímavé se zkusit podívat na to, v jaké společnosti vlastně žijeme, co se s tou společností děje a jakým způsobem ta společnost funguje. A protože tady to překonání té duality, té raně moderní figury, jak by se řeklo ve filozofii, mezi online a offline, tak mi přijde hrozně důležité a hrozně zajímavé, protože my na jednu stranu to jako intuitivně chápeme. Já nevím, jak vy, ale já jsem nikdy neviděl svoji výplatu, jo? Že by ji někdo přede mě vysázel na dřevo stolu. A přesto věřím, že nějaké peníze vydělávám a můžu si za ně kupovat nějaké jídlo a ten virtuální svět nějak funguje. Když se koukáme na data, tak zjistíme, že tady máme nemálo lidí, kteří spáchají sebevraždu třeba z důvodu kyberšikany. Ty věci, které se odehrávají v tom virtuálním prostoru, jsou vlastně v nějakém ohledu stejně důležité jako ty, které se odehrávají offline. A myslím si, že pro nás je někdy těžké o těch věcech takhle skutečně přemýšlet. A zároveň si myslím, že většina z nás má na starosti nějakou jako drobnou činnost, že vyvíjíme nějaký protokol, software, kód, učíme nějaký předmět a vlastně někdy je jako těžké se podívat do nějakých širších souvislostí a kontextů. A myslím si, že to je vlastně jako důležité, protože to je něco, co nám
umožní pochopit to, co se kolem nás děje. Já nevím, jak vy, ale já jsem sledoval poslední skoro týden, že od úterý, jsem sledoval výsledky amerických voleb a bylo to jako hrozně, hrozně zajímavé a napínavé. A to, co mi na tom přišlo jako skvělé, tak byla ta datová základna, která se k tomu vázala. Já jsem sledoval hlavně New York Times a tím měli jako hrozně hezké grafy a analýzy stát po státu a vlastně to bylo jako vizuálně jako nesmírně hezké. A to, co je vlastně zajímavé, je, že to, co se odehrávalo v tom virtuálním prostoru, tak mělo okamžitě ty dopady na ten fyzický svět, na to, jak se choval jeden nebo druhý prezident a jak reagovali novináři a co se dělo v televizích. Vlastně to celé jako ukazuje na tu jako velikou propojenost. Ten obrázek, který tady vidíte na prvním slajdu, a tak to je obrázek, který zachycuje zeměkouly, a tak jak jsou svícená města a silnice, ale to je vlastně jenom ten jako industriální obrázek. A myslím si, že bychom měli postoupit kousíček níž. A polsko-britský sociolog Zygmunt Bauman tak v tomto ohledu hovoří o tom, že vlastně svět můžeme vnímat v kontextu jakýchsi dvou modernit. Říká, no my jsme vstoupili do moderního světa, pocit, že lidé žijí v moderním světě, tak mají skutečně jako dlouho, nejpozději od zhruba poloviny 19. století, to znamená jako dlouhou dobu. A to, co je zajímavé, tak to období od poloviny 19. století, zhruba od roku nevím, 1868, nebo podle toho, kam to jako posunete geograficky, tak u nás ve střední Evropě od roku 1868 do roku, řekněme, v západní Evropě po druhé světové válce, u nás až někdy do začátku 90. let, tak můžeme vnímat jako období takzvané pevné modernity, nebo tuhé modernity. Co ta tuhá modernita je? Tuhá modernita je představa, že svět se vyvíjí hodně kontinuálně a že to, na čem jako skutečně hodně záleží, tak je průmysl. Bauman říká, tuhá modernita je něco, co vzniká v kombinaci klasického fordovského kapitalismu a protestantské morálky. No, co myslí tou protestantskou morálkou, to nejsou jako žádné náboženské věci, ale jsou to spíše zásady typu je důležité být vytrvalý. Nebo jsme povoláni k tomu, abychom ve světě pracovali. Nebo i ta metafora čas jsou peníze, tak vlastně něčím ukazuje, co se vlastně tady v té situaci děje. My jsme postaveni do stavu, kdy velmi intenzivně vnímáme to, že ten svět kolem nás se určitým způsobem proměňuje, ale zároveň tu proměnu nechceme brát příliš vážně. Bauman říká, ta doba té pevné modernity tak je typická tím, že když vidíme, že se svět mění, tak začneme stavět jako velké bankovní paláce. Když se projdete libovolné české město, tak zjistíte, že ty jedny z nejkrásnějších, nejhodnostnějších domů jsou buď radnice, nebo jsou to budovy banky, případně burzy. No proč to tak je? Protože ti lidé se snažili touhle činností vlastně to vytvořit něco, co bude pevné a neměné. Jo? Oni vnímali tu proměnlivost světa, věděli, že kolem se něco děje, a zároveň hledali něco, co by jim mohlo sloužit jako jakýsi opěrný bod. Jako něco, co se můžou opřít a co se nebude měnit. A Bauman říká, no to je něco hrozně důležitého. To jsou ty věci, které člověk asi ke svému životu nějak potřebuje, mít tu jistotu toho, že tady jsou nějaké věci, které se nemění. No a co můžou být ty věci? Vždycky studentům dávám za domácí úkol, až vyrazí z přednášky a vám to můžu dát taky za úkol, až skončí open out, zkuste si jít projít na hřbitov. Jo, zkuste si najít na tom hřbitově ten slavnostní okruh, nebo tu část, která je určená pro ty významné osobnosti, že jo, v Praze. Večer chodíte na Vyšehrad, je problematické, jo, ale v Praze na tom Vyšehradě je to hrozně hezky vidět, kdy vy, když se koukáte na hřbitov, tak co tam vidíte? Vidíte tam, že tady je pochovaný fotbalista, tady je pochovaný zemský rada, tady je pochovaný hudební skladatel.
A někde dole, jako poznámka pod čarou, je uvedené, jak se ten člověk jmenoval. Jo, a ta jeho profese je to extrémně důležité. To je to, co odhaluje, kým ten člověk byl a proč má právo být pohřbený právě na tomhle místě. A on říká, no to je jedna z, jako, ze zajímavých věcí, protože právě tady ten vztah té profese, nebo vztah k profesi, tak je jako velmi podstatný pro to, kým jsme. Čili se podíváte do středověku, třeba do středověkého myšlení, tak pro středověkého člověka byla práce jakýmsi božím trestem za dědiční hřích. Bylo to něco, co jste skutečně udělat nechtěli a určitě byste se na svém hrobě nechlubili tím, že jste byli zemský rada nebo kancléř. Jo, byli jste rádi, že jste to vy a že vy spokojeně spočinete v zemi. To, co vlastně přinesla průmyslová revoluce a ty změny ve společnosti, a to, co můžeme označit i za tu pevnou modernitu, tak je to, že ti lidé se velmi zafixovali na jedno pracovní místo. Když se koukneme na to, co jak probíhá věda v akademickém prostředí, tak tady je to jako hezky vidět. To jsou ti lidé, kteří se někdy v 15 rozhodnou, že se z nich stanou teoretičtí fyzici, vystudují to matematické gymnázium, potom nastoupí na přírodovědeckou fakultu, vystudují fyziku, dělají si doktorát z fyziky, nastoupí na katedru fyziky, a publikují v fyzikálních časopisech, dostanou Nobelovu cenu z fyziky a nakonec zemřou. No, to je ten proces, kdy vy vlastně vůbec neměníte ten obor, ve kterém se pohybujete, protože ten obor vytváří jakýsi pevný prostor toho vašeho bytí a myšlení. Jo, což je zajímavé a dokonce tady skutečně existuje velká tradice lidí, tak konkrétně jako české prostředí je pro tohle jako speciálně příhodné místo, která říká, no, ono je vlastně nejskvělejší, když si udělám bakaláře na stejném místě, na kterém za 50 let později se stanu emeritním profesorem. Jo, nebo z něj zemřu, nebo odejdu do penze, nebo cokoliv. Jo, ale vlastně ta snaha zůstat v tom oboru i zůstat na tom stejném místě, jako v jakési pevné neměnné struktuře, je důležitá. A my vlastně tady ty struktury pevné, to, že důvěřujeme formálním autoritám, to, že stavíme ty velké bankovní paláce, to, že neměníme ty pracovní pozice, tak to je vlastně, že vnímáme jako extrémně důležitý ten průmysl, že vnímáme jako podstatnou jakousi stratifikaci ve společnosti. To jsou všechno znaky té pevné modernity. No a Bauman říká, no jo, ale když se podíváme do světa, který je digitalizovaný, do kterého vstoupily moderní technologie, že to je ten svět, o kterém my všichni ze své autentické zkušenosti můžeme mluvit, tak to je svět, který je jako hodně jiný. Osborne a Frey v té své slavné studii o zaměstnanosti říkají, hele, tady do 20 let nebude třetina profesí existovat. My se koukáme na prvňáčky, protože jsme tak jako fixovaný na prvňáčky, jo, ale když se koukáme na prvňáčky, jak jdou do té první třídy, tak my můžeme s docela dobrou pravděpodobností říct, že zhruba třetina těch prvňáčků bude vykonávat práci, která teď vůbec neexistuje a nemá žádný label nebo název. Třetina těch prvňáčků bude vykonávat pracovní pozici, která se existuje, má dneska ten název, ale jejich charakter bude radikálně odlišný. A poslední třetina bude zřejmě vykonávat práci, která se částečně změní, ale zůstane aspoň v pevných rysech podobná té, kterou známe dnes. Jinými slovy, tak se prvňáčka, což mimochodem děláme pořád v té škole, čím chce být, až bude velký, tak je vlastně bytostně nesmyslná otázka. Ta otázka je vycházející z té pevné modernity, protože vlastně ukazuje, že vůbec nerozumíme tomu světu, ve kterém se pohybujeme. Čo? Protože ten prvňáček nemůže vědět, čím chce být. Protože to, čím on bude, se mu vlastně jako otevře až v průběhu té jeho studijní kariéry. No, což mimochodem jako vidíme hezky na finské reformě školství, konkrétně v té oblasti Helsinek, tak tam vlastně jako hodně mluví o tom, že my musíme opustit tu představu vzdělávání jako přípravy na nějakou konkrétní pracovní pozici, o které teď máme nějakou konkrétní představu a musíme mnohem víc jít do situace,
výchovy člověka k tomu, aby byl schopen vypořádat se se světem, který se mění. Že se tak jako z nadsázku říká, že jedinou naši jistotou, kterou ve světě máme, tak je jistota změny. Jo? A to je podstatná věc, protože ona vlastně rámuje to, co my bychom vlastně chtěli třeba dělat ve škole. A všimneme si, že my třeba v České republice jsme jako hodně zatížení na to, aby škola, tak aby byla jako ta řádná seriózní. Nemáme důvěru v online výuku a to nikoliv proto, že bychom si uvědomovali, že tady jsou nějaké sociálně pedagogické limity a že některým lidem to nevyhovuje a jako to přemýšlet. Ale máme jako obecně velkou nedůvěru k tomu, že to online prostředí může vlastně vůbec jako fungovat, protože to vzdělávání na dálku není tak opravdové jako to vzdělávání ve třídě. A teď si říct, že vzdělávání ve třídě je vždycky lepší, horší nebo nějaké. Jo, ale spíš poukázat na tu nedůvěru k tomu virtuálnímu, jako k něčemu méně skutečnému než tomu fyzické. Jo, spousta českých reform nebo reformiček školství je extrémně problematická v tom, že za námi přijdou zástupci průmyslu a říkají, hlavně bychom potřebovali, abyste v té škole učili. A my, nás nenapadne nic lepšího, než to implementovat někde na druhý stupeň. No tak než ti lidé se z 6. třídy dostanou do toho pracovního procesu, tak ten zaměstnavatel buď vůbec neexistuje, nebo dělá něco úplně jiného. Jo, protože těch 10 let, nebo ještě díl, 15, tak je skutečně jako extrémně dlouhá doba, ta společnost se skutečně jako extrémně mění. Bauman říká, no, podívejte se na to, co dělá takový Microsoft. Jo. Microsoft je tady pro nás na OpenAutu jako často takým jako synonymem té zkažené pevné korporace. Takže když si vzpomenete na Steve'a Ballmera, jo, tak to byl ten jako manažer, ten kapitán toho industriálního parníku. A Microsoft, že začal s tím, že začal vyrábět nějaký DOS, potom přešel na Windows a měl operační systém a vedle toho měl kancelářský balík. A dlouho to vypadalo, že tahle dvojice jako bude vytvářet ten jako stabilní, pevný kolorit, který on si bude držet v rámci té pevné modernity. No ale na co oni přišli? Docela jako nedávno přišli na to, že takový svět jako nemůže fungovat. Že to je prostě neudržitelná věc. Jo, a najednou se dokázali překlopit do cloudu, najednou dokázali řezat do svých business modelů a najednou vlastně dokázali celou tu firmu úplně transformovat. Jo, a byl to ten přechod od té pevné modernity k té tekuté. Třeba u Google vidíme vlastně to, že to je ta tekutě moderní firma od samého začátku, že jo, mám nějaký core business, to je ten vyhledávač a reklama, a kolem toho oni vlastně jako neustále nabalují nějaké nové a nové služby a zároveň ty staré služby, které jim už nedávají smysl, tak vlastně klidně zařezávají. A tohle je vlastně jako věc, která je hrozně hezká a je vidět na vinětách, jo, na hlavičkových papírech firem. Když se kouknete na hlavičkové papíry firem třeba v roce 1910, 1920, tak tam byla taková jako myšlenka, že jste si vždycky do hlavičkového papíru jste si kreslili, jak vypadá ta vaše továrna. Ale nekreslili jste si, jak vypadá ta vaše továrna teď, ale jak si představujete, že bude vypadat. Jo, to znamená, že vždycky je tam pár komínů nebo nějaké křídlo nebo něco takového navíc. A ta vyněta od začátku ukazovala jakousi predikci toho vývoje. Všimneme si, když Bauman říká, že to je ta protestantská morálka, tak to znamená vytrvat v tom, co dělám, bez ohledu na to, co se děje kolem. Prostě když budu dost vytrvalý a budu zakoušet neúspěchy, ale prostě půjdu pořád dál a dál, jako v nějakém filmu o sněhové vánici, tak nakonec dojdu toho svého cíle. Bauman říká, no když tohoto zaměstnance, tak to jako mentálně vybaveného, s tímto uchopením vytrvalosti, strčíte do té firmy v 21. století, tak je to poslední, co jste té firmě udělali. Jo, protože on vyrazí s velkou vytrvalostí a jde někam, kde díky té tekutosti už vlastně nic možná není. Jo, ta vytrvalost, pracovitost je extrémně důležitá,
Ale změnil se charakter toho, co my si tady pod tou cností vlastně vůbec dokážeme představit, jakým způsobem o ní dokážeme uvažovat. Jo, a to je vlastně to je jako dost podstatný rys, protože to třeba jako hezky vysvětluje to, proč a jak Google nakupuje. Google nakupuje, takže koupí nějakou firmu, typicky ji za chvíli zavře, vypadá to, proč hodil těch 20, 30, 40 milionů dolarů do koše? Jo, proč jsem koupil ty lidi, kteří ukázali, že dokážou nějak flexibilně přemýšlet a dokáže je posadit do prostředí, které je to prostředí té změny. Jo, a vlastně jako, ta firma je jako dynamickým kvasem, neustále mění svým se. A myslím si, že když budete číst třeba Drahu a tržiště, tak to je přesně jako ta charakteristika, která je jako typická pro to tržiště. Ten otevřený kód je typické, to, že ten otevřený kód by nikdy nemohl vzniknout, kdyby tady nebyla ta tekutá modernita. Kdyby tady nebyla ta možnost dynamicky se přizpůsobovat, přestavovat svět, ve kterém se nacházíme a žijeme a určitým způsobem ho měnit. Jo, tady jako vnímání té modernity je jako důležité, protože ono nám vlastně jako mění charakter toho, co to znamená být úspěšný podnikatel. Jo, co to znamená být člověk na trhu práce. Že vy v té tekuté modernitě, že ve Spojených státech typicky vystřídáte 5 pracovních pozic za svůj život a 5 pracovních pozic to prostě jako není, že jste řidičem MHD v jedné, druhé, třetí a čtvrté firmě, ale to je jako 5 jako razantně dynamicky nových činností, kdy se musíte něco naučit, kdy se vlastně jako neustále dynamicky kvalifikujete podle toho, co se zrovna kolem vás děje. No a to jsou jako determinanty, ve kterých my se nacházíme a ve kterých my bychom vlastně té společnosti jako takové vlastně měli uvažovat. Protože to, na co upozorňuje Bauman, je to, že my tady nemáme pevnou a tekutou modernitu, jako nějaké jako dva odlišené světy, ale vlastně všichni žijeme v prostředí, ve kterém se ty dvě modernity slívají. Jo, mám tu množství lidí, kteří jsou jako uvězněni v té pevné modernitě. Jo, já nechci být dneska politický, jo, ale máte politická prohlášení, která říkají, průmysl je to nejdůležitější. Jo, průmysl nás drží nad zemí. Průmysl vytváří tu hodnotu společnosti a musíme všechno opatření designovat na to, abychom zachránili průmysl. Tady nechci říkat, že průmysl je nedůležitý, ale jenom průmysl tvoří zhruba třetinu hrubého domácího produktu a to, že tvoří celou třetinu, tak je vnímáno jako jeden z velkých strukturálních problémů České republiky. Jo, to znamená, tady jsou vlastně jakési nedůvěry těch lidí, kteří žijí v těch dvou prostředích modernity, že pro ně jsou úplně jak strukturované hodnoty, oni úplně jak vnímají autority. Ty v pevné modernitě hodně vnímáte autority formální, je pro vás autoritou prezident, biskup, prostě učitel, někdo, kdo je jako formálně ustanoven. V tekuté modernitě je pro vás autoritou ten, za kým stojí nějaký jako příběh, nebo kdo, s kým jste schopni se určitým způsobem identifikovat, o kom si řeknete, ano, to je ta hvězda, kterou já chci následovat, ale není tam jeho důležité to, že by byl uvedený do nějakého úřadu. Jo, naopak, pro tu pevnou modernitu je vlastně jako typické to, že téměř jako nezáleží na tom, co ten člověk dělá, ale tím, že je pan prezident, tak se k němu vždycky chovám jako k panu prezidentovi, nebo tím, že je pan císař, nebo tím, že je... Jo? A tam je jako důležitá ta formální role, zatímco v té modernitě je třeba důležitá ta role vlastně nějakého příběhu a osobnosti. A vlastně to hodně, hodně podobné je to uvažování o tom vztahu o online a offline světa. Jean Florida říká, no my pravděpodobně většinu času nežijeme online nebo nežijeme offline, ale žijeme on-life, v jakémsi spojeném prostředí, kde ty dva světy se vzájemně propítají a ovlivňují. A tady se jako někdy namítne, no a já teď můžu být taky offline. A co to znamená být vlastně jako offline?
Jo, to je vlastně jako v moderním světě jako hrozně těžká věc. Jo, já i když nejsem vědomě připojený na internetu, že, tak stejně ten mobilní telefon je spojený s operátorem, stejně on mě sbírá skrze data retention ty informace po 90 dní. Samozřejmě můžu vypnout mobilní telefon, ale to, že ten mobilní telefon vypnu, tak je nějaká informace mobilnímu operátorovi. To, že se pohybuju po venku a jsem viděn nějakými kamerami a senzory, tak je vlastně jako taky nějaká forma připojení. To, že se s někým potkávám, něco dělám, vlastně jako velká část našich činností je vlastně jako spojená. To znamená, tady je vlastně hrozně těžké jako být trvale offline, a zároveň, ale jako, že nikdy nejsme úplně online. Já teď s vámi online hovořím, ale zároveň jako zakouším tu svoji přímou smyslovou zkušenost, která je vlastně offlineová. Jako většinou jsme v nějakém poměru v těchto dvou světech vlastně jako dohromady. Jo. Tady ten obrázek se snaží ukázat, že ten přechod je vlastně nějaký jako diferencovaný nebo složitější. A že to, co se stane v jednom světě, tak má okamžitě dopady do toho druhého a naopak. Jo. Že když v jednom světě někomu řeknete, že je šiška, tak se nemůžete v druhém světě tvářit, že to tak jako úplně nebylo, že? Nebo že se nic nestalo. Znáte, ty světy jsou propletené a zároveň je v nich jako velké pnutí té tekuté a tuhé modernity. Toho, co to je vlastně jako hodnota, autorita, co je vlastně jako důležité, jak rychle by se věci měly změnit nebo měnit, co je to, na co bychom se měli být schopni sáhnout, na co bychom měli být zvyklí, co jsou ty hodnoty, které bychom měli všichni sdílet. Já všimnu si, že to je jako věc, třeba, se kterou pracují hodně sociální sítě. Nevím, kolik z vás má Facebook, ale já mám vždycky pocit během voleb, že ty volby musí dopadnout přesně tak, jak ukazují Facebook. Všichni volí tu jednu malou obskurní stranu, která má nakonec problém se do poslanecké sněmovny dostat. Nikdo nevolí toho druhého kandidáta, než kterého volím já, a který v prezidentských volbách ale nikdy neuspěje. Jo, to je vlastně jako hrozně zajímavý rozměr, kdy ty sociální sítě, z důvodu, aby byste tam trávili hodně času, a abyste tam byli spokojení a nebyli jste naštvení, tak provádí jakousi filtraci obsahu, která vás zavírá do nějakých filtračních bublin, jaksi homogenizující to, co si chcete neslat. Jo? A tady vlastně najednou, co je to svět, ve kterém žijeme, tak je jako velmi podstatná otázka, protože jakým způsobem se o tom světě jako něco dozvídáme? No a už při minulých volbách se dělaly hrozně vizualizace toho, co se vám zobrazuje na Twitteru v tom listu, v tom poli, když jste republikáni, když jste demokraté. To jsou dva úplně odlišné příběhy, které když budete žít tak, a budete je brát vážně, tak nemůžete volit republikány, když máte ten republikánský, teda nemůžete nevolit republikány, když máte ten republikánský stream, a nemůžete volit nedemokraty, když máte ten demokratický stream. Jo? Vy vlastně jste uvěznění v té informační bublině a teď je vlastně jako složité, jak z ní vlastně jako vyjít ven. A co je to vlastně jako ten reálně existující svět? To je vlastně jako hrozně těžká otázka. Protože nám se vždycky ten svět jako zjevuje jenom v nějakých jako partikularitách podle toho, koho známe, jaké čteme zdroje, co o něm víme. A vlastně jako skoro všechny problémy, které se v současném světě objevují, tak jsou jako natolik komplexní, že my z nich vždycky jako vidíme pár takových střípků a z nich se vlastně potom vytváříme obraz celku. Floridy v této souvislosti říká, že žijeme v době, která je vlastně úplně unikátní v tom, že až do nedávna, když jsme chtěli nějak, jako dělat nějaký jako výzkum, tak to, co bylo jako nejtěžší a nejnáročnější, tak bylo získat data. Jo, my dneska máme data skoro o všem. Ne vždycky dobře strukturovaná, ne vždycky kvalitní, ne vždycky eticky získaná, ale máme data skoro o všem. A to, co je hrozně těžké, je klást si ty správné otázky. Jo, my si klademe otázky na základě té naší malé zkušenosti
A s tou zkušeností vlastně jako strukturujeme ty otázky napříč daty, ale možná bychom se měli ptát na něco úplně jiného, ale nevíme na co. Jo, tak to je jako další důležitý rozměr, který zde můžeme vidět. A Florida ještě upozornil na jednu věc, protože se tady rozmazávají hranice mezi online a offline, tak implikuje jako ještě jako další rozmazávání hranic. A jedna z těch hranic je rozmazávání bariér mezi tím, kdy do nějakého interakčního vztahu vstupuje člověk, a když do něj vstupuje robot. Jo, to jsou, nebo obecně, že algoritmus. To jsou jako dvě různé věci. A vlastně to, co je podstatné, tak je to, že ty hranice jsou skutečně jako velmi, velmi neostré. My dneska běžně pracujeme s nějakými jako tvůrčími týmy, které mají složení, že jsou tady nějací lidé a zároveň jsou tady nějaké systémy s umělou inteligencí a dohromady řeší nějakou sadu problémů. Florida říká, no my už vlastně mezi člověkem a strojem velmi složitě v nějaké informační interakci, která třeba není fyzická, tak můžeme rozlišovat. Takže když dostanete like na Instagramu, tak jste ho z větší pravděpodobností dostali od robota, než od bílé ženy nebo bílého muže. Ty soušebouti tvoří asi třetinu té populace, protože když se tak jako promítnete, tak najednou je vlastně jako složité. A nejenom jako ta populace má nějakou strukturu a vlastně ti roboti tvoří většinu, což je jako další zajímavý rys. A my třeba, když jako přemýšlíme nad tím, jak by jako měla vypadat nějaká kompetence ke spolupráci, tak bychom vlastně jako měli přemýšlet nad tím, že to není jenom ta kompetence ke spolupráci mezi lidmi, ale že to je kompetence ke spolupráci mezi lidmi a stroji. To, co mi vlastně přijde jako podstatné, právě tak jako budu už jako skákat ke konci, jo, tak je to, že tyhle ty změny jsou zároveň něčím, co rámuje přestavbu toho, jak my vnímáme jako důležité nějaké věci nebo kompetence ve škole. Když si třeba představíte diskurs historika, tak dneska nejlepší historik nemůže vyhrát soutěž, pokud bude chtít soutěžit s Wikipedií o to, kdo zná víc dat a jmén. To prostě to nevyhrajete. A znamená to, že historik nemá jako právo na existenci jako vědního oboru. No v žádném případě. Historik je jako skvělý odborník a je skvělý odborník, protože z těch jednotlivostí dokáže poskládat příběh, protože dokáže pochopit to, že ta jeho věda je vlastně interpretativní záležitostí. Jo, a najednou se vám jako i promění charakter toho, co byste ty lidi vlastně měli učit. A neznamená to, že byste neměli učit žádná data nebo žádné znalosti, ale znamená to, že bychom měli při každém přemýšlení o oboru, při každém vzdělávání jako přemýšlení o kurikulu, přemýšlet nad tím, co z toho oboru je algoritmizovatelné, co z toho oboru je takové, že to bude používat ten odborník vlastně jako nějakou externí znalost, nepotřebuje ji mít po ruce, a co z toho oboru je to, co vytváří tu specificky lidskou nenahraditelnou činnost. A to je vlastně něco, na co bychom se měli soustředit, spolu s tím, že bychom u toho člověka měli asi rozvíjet nějakou jako vysoce sofistikovanou, strukturovanou informační gramotnost, protože jako právě bez té informační gramotnosti se neobejdeme. To je vlastně jako něco, co v tom složitém, propojeném, komplexním světě bude hrát jako čím dál tím větší roli. A my, když nebudeme informačně gramotní, tak vlastně nebudeme mít šanci uspět. Britský nedávno zemřelý sociolog a andragog Peter Jarvis tak říkal,
tady existuje nějaký ideál učící se společnosti, to je společnost, za které se všichni lidé budou dobrovolně v podstatě celý život učit. A ta společnost je schopná jako velmi dobře pracovat s informacemi, je schopná velmi dobře pracovat sama se sebou, já sám sebe jsem schopný přesvědčit, že si něco chci naučit, což není vůbec jako triviální. Když se kouknete na úspěšnost v MOOCích, v těch otevřených online kurzech, někde na Coursera a edXu, tak ta úspěšnost je kolem 5%. 95% lidí, 95% studií to nesvedou. To znamená, tady tak předpokládá nějakou jako netriviální hlubokou výchovu těch lidí, sebevýchovu těch lidí, jo, až jako komeniologickou. No a to, na co upozorňuje Jarvis, je to, že tohle to není jako fakultativní věc. To je něco, co my nutně potřebujeme, pokud chceme žít ve svobodné a otevřené společnosti. Jo, ta má přednáška je teď jako zasazena do nějakého pásma úvah o tom, co to je otevřená společnost, co jsou to otevřená data. A myslím si, že to jako extrémně podstatné je uvědomit si, že to klíčové, proč vlastně ta data otevíráme, proč vlastně nějaká otevřená data potřebujeme, proč potřebujeme nějakou otevřenou společnost, jsou ti lidé, kteří jsou informačně gramotní, kteří dokážou o těch věcech přemýšlet, pracovat s nimi a skrze ta data měnit ty své individuální lidské příběhy, a vytvářet nové podmínky pro podnikání, pro tvorbu specifické kultury, pro nové politické příležitosti. A tohle to všechno tvoří vlastně jakousi složitou krajinu, ve které my bychom se vlastně měli být schopni pohybovat. A to je ta krajina, která je online, ve které ty hranice mezi offline a online vlastně jako neexistují, která vytváří to specifické, spojené, kontinuální prostředí, které jako vyžaduje nějaké hlubší, systematičtější, strukturovanější přemýšlení o světě. Jo, a to je jako obrovská, obrovská výzva pro vzdělávání. Pracovat tady s tím světem, dokázat, že naše školství obecně jako hodně vloženo do světa tuhé, pevné modernity, a dokázat tuhle věc jako promyslet, dokázat se od ní odpoutat a vstoupit do nějakého nového prostředí, kde jedinou jistotou je změna, to není vůbec snadné, ale myslím si, že to je ta jediná věc, kterou má ta školství k dispozici. Jo? Protože ta škola vždycky musí nějakým způsobem reflektovat společnost. My vlastně nemáme na výběr, jak se v takové situaci vhodně zachovat jinak, než že ji přijmeme. Jo. A všechny, myslím si, že všechny ty stezky nad konzumní společností, nad společností, která je digitálně dementní a nevím jaká, tak jsou stezky vlastně formované tou pevnou modernitou, tou představou, že ten digitální svět je vlastně nedůležitý, fiktivní, že vždycky se ty věci řešily takhle, že ta opravdová práce je ta práce od 6 do 5 a podobně, kdy my vlastně nejsme ochotni rozloučit se s tím starým historickým světem a vstoupit do toho světa nového, protože ten starý historický svět toho 19. století, té průmyslové revoluce, ten velmi dobře známe. Tak, já bych měl nechat prostor na dotazy. Já jsem tady koukal do chatu, že se tady otevřela diskuze o vzdělávání, tak já teď možná otevřel nějaký jako společný prostor, jestli z toho případně jsme schopni sformulovat nějaké otázky. Tak, kdo se chce teď něco zeptat nebo má nějakou připomínku, tak může mít. Jenom těm školám bych řekl takovou jako kratičkou poznámku. Když se koukneme na Oxford, na Cambridge, to byl jako ten průkopník, že ta Cambridge byla jedna z prvních univerzit, která říkala, hele,
My odpískáváme výuku na celý rok a my budeme učit online, protože my to zvládneme. Já Cambridge, to prostě jako to nejsou žádná ořezávátka. To jsou obory, které jsou medicínské, přírodovědecké, sociální. Já přesto ta univerzita dokáže bez ztráty kvality s tím kurikulem nějak pracovat. Já dokáže si říct, co je to důležité, co je to méně důležité, co je schopná učit online, co online učit není schopná, a podle tohoto kurikulum případně je přestavět, což si myslím, že to je jako veliká, veliká výzva. Myslím, že to, co vlastně nikdo neříká, je, že všechno se dá naučit online. Jo, ale mnohé z toho, co učíme ve škole, se dá naučit online. Pak jsou specifické věci, které se online naučit nedají, ale a těch je skutečně relativně hodně málo. Mimochodem třeba, když jsem se koukal na to, které obory jako přešly ve světě do té online podoby úplně nejrychleji, tak úplně nejrychlejší byly medicínské obory. A ty tu transformaci stihly mnohem rychleji než filozofie, matematika, astronomie, kde byste si řekli, že ti lidé vlastně se vůbec nepotřebují k ničemu potkávat. Což musí vlastně hrozně zajímavá věc. Tak jenom vlastně jako komentář k tomu, co tady zaznělo. Jinak je samozřejmě jako pravda, že to online studium je jako mnohem náročnější na motivaci, na sebekázeň a je extrémně citlivé na sociální jako a ekonomické podmínky, ve kterých žijeme. Takže když si představíte, že máte rodinu se dvěma dětmi, z níž oba rodiče jsou na home officeu, obě děti mají domácí vzdělávání a všichni mají mít dopoledne nějaké koly, tak to je vlastně jako věc, která je v reálně velkém bytě s reálně dostupnou technikou vlastně nerealizovatelná. Takže tady vlastně jako narážíme na spoustu konkrétních problémů a limitů. Takže to neznamená, že to vzdělávání je bezproblémové, ale že možná ta nedůvěra v tu online formu by měla být jako podstatně víc opřena o nějaké jako konkrétní body, které potom můžeme odstraňovat, než o obecné proklamace, že to nejde, že to není tak opravdové, že potřebujeme ty návyky toho pevného řádu a podobně, což jsou jako proklamativní řeči, které vlastně nikomu nijak nepomohou. Tak já jsem upozorňovám, že za chviličku máme končit. Já možná zkusím do pléna a pokusil jsem se aktivovat pro všechny mikrofon, protože ten typ debaty to bude asi lepší. Je tam zrovna, pokud ho chcete zapnout, tak dole je to zákeřně schovaný pod položkou zrušit zvuk. Tím se zdá, že opouštíte tu konferenci, ale není to pravda a pak můžete ten mikrofon znovu aktivovat. Já se teda zeptám, tady zaznělo právě ten strašně dynamicky se měnící svět a zvažování toho, co je ta část znalostí, kterou jsme schopni vydefinovat jako specificky lidskou. Tady budu trošku skeptik, já bych řekl, že i tohle se velmi rychle mění s tím pokrokem té techniky, takže ta škola opravdu jde do tak fluidního prostředí, že nemá šanci a trošku mi to připomíná tady ten mikrokosmos, kde prostě víme, že to tam dole všechno teče, že to tam je v pohybu, nic takového pevného, jako jsme zvyklí vidět okolo sebe, tam prostě není. Je to tak, že kdybych tuhle přednášku měl před 20 lety, před 10 lety, tak budu tu čáru kreslit potom v těch konkrétních oborech někde vlastně úplně jinde a vlastně odhadnout, co všechno jsme technologicky schopni zajistit. To je vlastně jako to nedokážeme. To je jako jediné, co jako můžeme dokázat, je naučit lidi adaptovat se na ty změny. Jo, a dokázat hledat to specificky lidské, možná ne na úrovni těch znalostí. Ty znalosti jsou, myslím, jako mnohem víc jenom takovým jako tréninkovým prostředím pro ty jako konkrétní dovednosti. Jo, že třeba to fyzické jako hezký příklad, kde oni
s celým kurikulem přešli na to, že řeší nějaké konkrétní situace, do kterých se ten člověk může v průběhu svého života dostat. A říkají, hele, teď zkuste provozovat kavárnu a zkuste si týden vyzkoušet, co to znamená provozovat kavárnu. Co to znamená provozovat účty, co to znamená plánovat, určovat ceny, zhánět obsluhu, dělat přijímací pohovory. A pak pojďme mít to vzdělání postavené na tom, že tuhle věc dokážeme zreflektovat. A podle toho, jak zreflektují práci té konkrétní skupiny, tak jí jako nabídnu nějakou další situaci, na které ona se může něco učit. Ti lidi se u toho naučí počítat, plánovat, mluvit, spolupracovat, naučí se spoustu jako důležitých věcí postupně. Ale to, na čem je to celé jako postaveno, je, že získávají zkušenosti se situacemi, které jim byly do té doby jako nedostupné. Já to vlastně, to si myslím, že to je asi jako ta nejrozumější cesta školy, protože je to prostě složité. Prostě těch věcí, které neumí dělat počítač a nebude umět dělat počítač, to bude jako čím dál tím méně. A zároveň jako nejsem pesimista v tom slova smyslu, že bych si myslel, že lidé budou za 10 let jako bez práce. To si myslím, že zase tak, jak nebude. Takže třeba Robert Reich, ještě pořád čekám, jestli se objeví nějaký další dotaz, o kterém budu mluvit. Jo, Robert Reich rozlišuje povolání do 3 takových kategorií a jednu z těch kategorií říká, že jsou kategorie osobních služeb. To jsou služby, za které my budeme vždycky platit, i když bychom je uměli algoritmizovat, jenom proto, že tam je ten člověk. Takže ten člověk pro nás bude důležitý. No, se spadají jak kadeřníci, tak třeba něčím i učitelé, nebo soudci, lékaři. Jo, vy byste se mohli dozvědět, že máte rakovinu SMS-kou, ale to je něco, co úplně nechceme. Jo, kdy chceme ten lidský kontakt. Tak bychom si mohli říct, že hele, tak se jako všichni učte sami a ty učitele k tomu nepotřebujeme. Ale přesto jako vnímáme, že to, že nás každé pondělí, středa, pátek pozdraví učitel a řekne, hele Michale, jak ti to jde, jak se ti daří, dokázal si spočítat tenhle příklad. Jo, takže to všechno je pro tu motivaci, pro tu chuť se učit jako hrozně podstatné. To je ten důvod, proč se těchto lidí třeba nebudeme zbavovat. Jo. Tak to je třeba jedna z kategorií lidí, které třeba ten Reich vnímal jako jednu z nejméně ohrožených. Ještě tu jeden komentář od Jirky. U vysoké školy online výuka není problém, můžeš z ní kdykoliv odejít. Problém vidím na základce, která je založena na nauštění základní znalosti, která vás nezajímá, ale alespoň v té podobě, jak si ji pamatuju u sebe. To je vlastně jako... Tady jsou i několik podstatných motivů. Možná to, že nemůžu odejít, tak je vlastně jako fajn, protože to mě jako nutí ty věci studovat. Jo? Když třeba pro univerzitní studenty, tak máme vypsaný na katedře seminář, kde oni můžou studovat nějaký MOOC. Jo? A tím, že ho mají za kredity, tak mají k němu nějakou jako sociální podporu, jo? Tak ta schopnost ho dostudovat je najednou někde kolem 90%. Jo? Není na těch 5%. A tak to je vlastně jako první důležitý moment. A druhý důležitý moment, to je to, o čem jsme mluvili, že pokud ta podoba školy je taková, že mě nezajímá, tak je to jako na pováženou, jak ta škola má vypadat. Takže ve chvíli, kdy mě něco nezajímá, tak i tam mám schopnost se to naučit. Je prostě mnohem menší a celé to neefektivní. Prostě musíme hledat ty způsoby, jak školu vtáhnout do světa, ve kterém se nyní nacházíme. Když mám někde přednášky na jeden svět, tak vždycky mám jako nějaký, jsem součástí diskuze o nějakém filmu, který je IT, a vždycky dělám to, že se ptám, proč nás mohli zvednout ruku člověk, který nemá profil na Instagramu, a když se vidíte, že se zvednou úplně všechny ruce v tom sále, a ti jediní, kteří nezvednou ruce, tak jsou učitelé. Jo, a další rok uděláte tu stejnou anketu a řeknete, ale mohli byste zvednout ruce ti z vás, kteří jste na
na WhatsAppu, že zvednou ruce všichni studenti, učitelé ne, pak se ptáte, kdo z vás je na Instagramu, a ti učitelé s ročním dvouletím zpožděním zvedají svůj, jako svůj ruku, a vlastně se nám to celé rozjíždí. Tak a pardon, Vojta ještě připomíná svůj první dotaz ohledně důvěry v online vzdělávání, která může být založena na tradici původního osobního vzdělávání, které se s námi táhne několik století. A pardon, já jsem moc omluvám do toho vstupu, já jsem myslel, že už se mi to povedlo, měl vypnutý mikrofon, když jsem to dělal před chvilkou. Musíme to ukončit, ať stihneme přesně předat žezlo do další, na poslední přednášku. Poprosím, zkuste pokračovat v tom prostoru, byť je to třeba i pro přednášejícího Michala Překvápko, tam na tom Mozilla Hubs, kde se dá i komunikovat dál, je to přímo v 3D prostoru, tak zkuste tam a my zatím připravíme další pokračování toho dnešního odpoledne. Tak jo, všem moc děkuji za účast, Michalovi dvojnásob za přednášku a když bude tam pokračovat v tom prostoru, já budu jenom rád. Děkuji moc, omlouvám se, že jsem přitáhl. Mějte se hezky. Děkuji, nashledanou.